V úterý se na některých místech nedostanou maxima ani ke 20 stupňům. Ve srovnání s dneškem bude tedy o 10 stupňů Celsia míň. Jak dlouho vydrží chladnější počasí? Řeknu už za chvíli. Dobrý večer. 6 meteorologických stanic v Česku dnes hlásí tropické teploty. Vůbec nejvýš se maxima dostala na jihu Moravy a taky ve středních Čechách. Do statistik roku 2020 tak připisujeme 6. tropický den. Ve srovnání s loňskem jsme ale pořád hodně pozadu. Loňský červen byl totiž rekordně teplý v Clementinu. Zítřejší ráno bude taky ještě relativně teplé v stupňu Celsia, tedy 10 až 6. A ochlazení se projeví i v maximech, zatímco 10 stupňů Celsia. Zítra přes nás rychle přejde studená fronta, pak čeká máme nárazy větru i kolem 55 km v hodině. Vítr pofukoval i dneska, nepatrně silnější byl v Čechách. Nárazy ale ne nějak výjimečné, kolem 40 nebo 50 km v hodině. Slunce zase rychle opalovalo. Ozonu je totiž nad střední Evropou pořád málo, kolem 300 dobsnových jednotek. A to znamená, že i zítra bude UV index na osmičce na jižní Moravě a na horách až na devíce. V úterý už ozonu čekáme nad Českou republikou víc. Přehánky se v úterý objeví jen výjimečně, v pátek by pak mohla. Teď budeme upřesňovat. Kam až se ten studený vzduch za studenou frontou, tou, která bude dál přes 40 stupňů. A když už jsme u těch extrémů, výjimečně chladno je pořád letěli přes milion hektarů půdy. Kouř z nich se díky všeobecné cirkulaci atmosféry šíří severní polokoulí. Při převládajícím západním proudění se dostane až na Aljašku i na západní pobřeží Spojených států. No a ještě to červencové sněžení v Norsku napadlo hodně kolem chaty, která je výchozím bodem pro nejvyšší vrchol Norska na skoro 2500 metrů vysoký Galdhøpiggen. No a teď už snímky ze sociálních sítí a to, jak jste zachytili noc na dnešek a nakonec i to dnešní počasí vy na Facebooku Počasí České televize. Dominantně dnes byla tahle kupovitá oblačnost, která se tvořila prakticky v celém Česku. Na západě byla ale jednolitější a proto tam tedy jsme registrovali i převládající oblačno nebo přechodně skoro zataženo. Jinak ale polojasno převládalo a vydrží to tak ještě v noci na zítřek od západu. Bude, ale už během druhé poloviny noci přibývat oblačnosti. A kam až se ta studená fronta dostane, to už je naznačeno tady. Zítra už by měla ležet právě na východ od nás. A šipky naznačují, po ní se k nám bude dostávat severozápadu přibývání oblačnosti. Nad ránem se postupně přidá i déšť. V Čechách teploty 21 až 25 stupňů Celsia, na jižní Moravě, obecně na Moravě a ve Slezsku až 29 stupňů. V úterý už vyrovnané teploty, ale nízké 17 až 21 stupňů.